Dobrý den, dámy a pánové. Dneska bych se chtěl bavit o úřední změně pohlaví, respektive úřední změně pohlaví bez nutnosti tzv. kastrace. Jedná se v podstatě o to, že Transparent a takové organizace se snaží tlačit právě na to, aby nebyla nutná, prostě když, když jdete na úřední změnu pohlaví, ať v té občance máte své preferované pohlaví, tak abyste nemuseli prodělat. Jakousi operaci, jakousi kastraci, teda podle nich. A problém je, že tu existují lidé, kteří se snaží tohle také prosazovat, snaží se to prosazovat v politice a snaží se to prosazovat takovým tím nejstupidnějším způsobem, jakým to prosazovat můžou. Jedním z nich je třeba Ondřej Profant, právě z Pirátů a není sám, pokud si řeknete, je ti hrozní piráti, zlatý babiš a tak dále a tak dále, tak on přišel tady, k, kdo to tak prosazuje taky, tak je z ano nějaká uh, Barbora Kořanová. Tak, takže z ano, takže i, ten, i ta strana to Andreje prostě tady podporuje tyto věci. Uh, v čem je problém? Jakože někdo si řeknete, tak, tak jakože, jakože však v čem je problém? Však budou mít změnu pohlaví bez, bez nutnosti kastrace. Byl proti tomu i nějaké ty instituce jsou a ústavní soud jde v tří s těm institucím a tak dále. dále. Problém je, že když uděláte tuto změnu, tedy že někdo prostě přijde na úřad a řekne, já se cítím býti někým prostě a, on, a úřad to automaticky změní jako bez ničeho, teda mám dojem, že tato legislativa nemá být o tom, že se jenom někdo identifikuje nějak, ale že by tam měl být i nějaký posudek nějakého toho sexologa a tak dále a tak dále. I když známe ty sexology, dnešní sexologové už to dávají prostě jenom na dobré slovo těm lidem, ale každopádně je tu ten problém, že může přijít prostě kdokoliv, prostě přijde nějaký týpek, prostě nasadí si paruku, řekne, identifikuju se jako žena a najednou prostě úřední změna pohlaví a najednou má přístup v podstatě do všech ženských prostor. Ať jsou to, ať jsou to záchody, ať jsou to věznice, ať jsou to nemocnice a tak dále a tak dále. Představte si, že tu máte prostě člověka, který v podstatě útočil na ženy, sexuálně zneužíval a tak dále a tak dále, zavře, zavře to do vězení a tento člověk najednou prozře a najednou se začne identifikovat jako žena, tak co vy s ním asi uděláte potom, když bude mít úřední změnu pohlaví? Tak asi, jako co se bude dít dál, vidíte? A, a tu to už je problém té legislativy, jo? Máte tu prostě nějakou týpka, nějakou úchyla, který se chce dostat jenom do těch ženských prostor, a využije prostě toho, že najednou to otevřete naprosto všem. Samozřejmě šílenci z transparentu říkají, jako pan Prokopič říkají, to je gatekeeping, to prostě je hrozný, ale ono je to nutný, je to nutný, protože čím více ulehčíte tuto věc, tím více bude tato věc zneužitelná. Například v zahraničí jsou případy, kdy máme násilníka, který prostě bije manželku atd. Atd. a tak dále a tak dále. oni tam mají takové ty sheltery, takové ty místa, kde můžou jít právě tyto ženy, které jsou prostě týrány svým vlastním manželem, tak se tam můžou schovat a, a aby prostě nemuseli být v kontaktu s tím mužem, prostě aby byli v bezpečí. Problém je ovšem v tom, že najednou se začalo v Evropě právě zneužívat toto, tedy úřední změna pohlaví, takže přijdou těto týpci a najednou chtějí úřední změnu pohlaví, dají se paruku, řeknou, já se identifikuji jako žena a v tu chvíli začnou, začnou tyto lidé mít otevřené ty šeltry. Tam, kde jsou ty ženy, které byly týrány svými muži a tito muži, kteří najednou prozřou a najednou se začnou identifikovat jako ženy, můžou do těch šeltrů a tam zase, co jiného, týrají tyto ženy, které prostě Prostě měli s nimi ten problém, a najednou už jsou zase, stávají se zase odvět oběťmi a už se nemají kam schovat. Už jim prostě ten stát nedá možnost kdekoliv se schovat před těmito násilníky. A toto zneužívání je v podstatě široké. A jakože lze přemýšlet nad tím racionálně. Dejme tomu, že tu máme nějaké ty organizace, které říkají, že je to špatné, prostě nemělo by se to dělat, ale můžeme k tomu přistupovat racionálně, ne že najednou prostě jenom to povolíme a nic prostě a budeme kašlat na ženy. Budeme kašlat v podstatě na, na ochranu žen, na bezpečí žen, ale můžeme to udělat tak, že například řekneme, Dobře, tak nemusíte postupovat teda tu operativní změnu pohlaví, ale uděláme to tak, že třeba na občance budete mít sv, své původní, jakože to reálné pohlaví, a, a pak budete mít to, jak se identifikujete podle toho reálného pohlaví. Prostě budete mít přístup do těch prostor, takže to znamená, že prostě vy, co jste se narodili jako muži, tak pořád budete chodit na mužské záchody, budete chodit do mužských věznic a budete na mužských odděleních a tak dále. Ale úřední listiny, jako je třeba, nebo prostě nějaké i nedoplatky třeba za elektřinu nebo takové ty blbosti, tak tam vás budou oslovovat milá paní nebo něco takového, jo. A jakože je to takový jako kompromis a lze takhle ochránit ty ženy právě před tím nebezpečím. A nebo chápeme se, můžeme tu najít různé způsoby, jak to udělat, ale Předtím, než schválíme něco takového, tak právě musíme najít ty způsoby, jak ochránit ty ženy před tím nebezpečím, před tím zneužitím toho zákona. To, že to kvůli nějakým nadnárodním institucím, to bychom měli udělat, je jedna věc. Další věc je, jakým způsobem to implementujeme, jak to uděláme a. Můžeme tu najít rů, různé způsoby. V, v, na něk, v některých státech Ameriky to dělají tak, že přístup do prostor mají na základě, oni tam mají nějakého rodného listu, takže zase ti, kdo se narodili jako muži a potom prošli nějakou změnou toho pohlaví na ženu, tak pořád je důležitý ten rodný list a podle toho se, se to tam řídí. A mají to v některých státech Ameriky. Prostě funguje jim to tak, a ano, tohle je způsob, jakým to udělat. Tenhle způsob, který v podstatě ignoruje bezpečí žen a který tady jako prosazuje pan profant s paní. Eh, Kouřánovou. Eh, z ano, je prostě debilní. Protože se nezamysleli, nezamýšleli nad těmi negativními důsledky. Tak. Jakože lozit Prokopičovi do prdele prostě a říct si, já jsem tak sluníčkový, prostě nikam nevede a vede to jenom tak akorát Prokopičovi do prdele, no. Takže to by bylo asi celé pro, pro teď a zatím ahoj.